Mladé Boleslavi. Lukáš Bauer uniká. Ale neunikl. Petr Novotný zdvíhá trofej za vítězství v poháru České pojišťovny. Petr Novotný. Ještě 13. vnitře brankou uniká. Srovnáno. Jakubek trefuje tyčku. Vítězk nepustil za svá záda, byť jen jediný nájezd. Mladoboleslavští technologové obhajují vítězství v poháru České pojišťovny. Mladá Boleslav se raduje ze třetí pohárové trofeje ve své klubové historii. Ty si ubíhají velice rychle. No, ten mladoboleslavský super si dojel pro historický první titul. Mladá Boleslav se raduje ze své čtvrté pohárové trofeje po strhujícím průběhu. Mladá Boleslav uzavírá perfektní sezonu 34. vítězstvím z 35 zápasů a především titulem. Mistr Tipsport Superligy 2020-2021, předvýběr CZ Florbal, Mladá Boleslav.